Generálními sponzory soutěže o nejkrásnější dívku České republiky jsou tyto firmy: Vela, Margaret Astor a časopis Flair. Dámy, nastal onen okamžik plný dramatu a nervozity. Dovolte, abych vám představil předsedu poroty, pana režiséra Jiřího Adamce a ostatní porotce. Pane režisére, vy máte nelehký úkol poměrně v krátké době nacvičit celý program s dívkami, je to tak? Je to velmi těžké, ale příjemné. A dívky poslouchají? Už jste někdy viděla poslouchat ženský? Tak my všichni jim bereme ty děvčata takové, jaký jsou. To znamená samozřejmě s odstupem, kdyby člověk si stoupnul, koukal na ně, tak samozřejmě bude vidět, která je hezčí, která ošklivější. Ale už ze zásady člověk musí dát přežitost všem, protože už sám fakt, že se odvážili do toho mlejna vstoupit, to je báječná věc. Takže bereme je každou tak, jak přijde. Na druhé straně samozřejmě vím, že občas musím dát takový pohled pro tu porotu, protože já jsem s nimi od rána, která je něčím zajímavá, chytrá, schopná, báčný pohyb. Já nevím, je řada věcí na nás lidech, který můžou upoutat. A tak prostě, abych řekl pravdu, já ty děvčata neznám podle men vůbec, já je znám podle čísel. My máme takový úzus, to si řekneme ráno, když se sejdeme, co já od nich chci, co musí respektovat, že se nesmí prát, krást. A ty věci se všechny staly, to ne, že bych se to vymyslel. Zažil jsem zatím neuvěřitelný věc. Já vím, v televizi, když dělám program, tak mám na to třeba 2 dny, aspoň 2 dny, a jsou to všecko profesionálové. A sem přijdou lidi, kteří netušejí. A teď člověk s nima prostě to musí vytrpět a ví, co to znamená chodit tady s prominutím, jak někde se předvádět třeba v plavkách. Ono, když jdu na plovárně, kde jsme všichni takový, no tak po co jde, ale tady. A teď jako ukázat, kde mám jaký falt a teď u toho zapozovat a tak dále a tak dále. Ty děvčata tady, to nejsou děvčata, který znáte potom už z přímého přenosu. Ty jsou už vypracovaný, zkušený, ale sem přijde prostě nehotový člověk, vystrašený. A tak samozřejmě za mnou přijdou, že mají něco s nohou, že mají nějaký ženský problémy, že partner nepřišel a teď nevědí co. Věřte mi, když to končí večer, to jsou stresy. A přál bych vám, abyste viděli do tváře těch dívek, který nepostupují. To je takový zklamání. A teď najednou vlastně to nevyjde. To člověk odnáší, tady jsou děvčata, který omdleli, který zvracejí za scénou, mají šílený křeče, člověk jim pomáhá. Prostě moc to prožívají, ale upřímně řečeno, co stojí za to získat, když, nebo nezískat, když to nemá prožitek? Dobrý večer, hezký dobrý večer. Milé krásné dámy, vážení pánové, vzácní hosté, dovolte, abych vás co nejsrdečněji přivítal na krajském kole soutěže o nejkrásnější dívku České republiky, Miss 1998. Ještě jednou vám všem hezký dobrý večer. Vy už všichni dobře víte, že letos slavíme 10. jubilejní ročník této Miss soutěže, která byla loni v září vyhlášena v karlovarském hotelu Pop. Ale to už předbíhám, my jsme teď v krajském kole a já si myslím, že už bychom měli pozvat 12 těch, kvůli kterým jsme vlastně dnes večer sem do divadla všichni přišli. 12 adeptek na titul Miss krajské kolo na Miss České republiky 1998. Dámy, těšíme se na vás.
Můžete vstoupit. Přátelé, co říkáte? To je nádherný pohled. Toto je tedy 12 soutěžících a já požádám všechny dámy, aby vás pozdravili, ale hlavně představili se nám. Raději sníh, mráz a fujavice, nebo raději léto a teplé slunce? Já mám ráda léto a sluníčko. Je nějaké místo tady u nás v republice nebo v zahraničí, kde vám opravdu velmi dobře? No já nevím, kde je mi dobře, ale kam bych se chtěla podívat, tak to je určitě Egypt. Jaká je vaše oblíbená barva? Moje oblíbená barva černá. Proč jste si vybrala šaty barvy modré? Na radost svých přátel. Můžete nám prozradit, co studujete a co budete dělat po studiu? No, studuji hotelovou školu Bohemia v Chrudimi, cestovní ruch, jsou to jazyky a po studiu bych chtěla určitě hodně cestovat. Jak je to pocit, když vám fandí? Je to pro vás příjemné nebo naopak zavazující? No, přes ty světla nevidím, kdo mi fandí, ale je to příjemné. Ale slyšet jsou právě vaši fandové velmi dobře. Hradci Králové se říká, že je to takové sportovní město. Jezdí se tam hodně na kole, to víme my motoristé. Co ty a sport? Jde to k sobě? Určitě. Dělala jste nějaký sport aktivně? Tancovala jsem. Závodně jste tančila? Závodně jsem tančila. Vy přicházíte tak tajemně. Jste pověrčivá? Ano, trochu, občas. Věříte horoskopům? Málo kdy. A když si náhodou ráno přečtete nepříznivý pro vás horoskop, řídíte se podle něj? Většinou ne, protože člověk tady na toto nemůže věřit. Pravda. Studuji Vysokou školu pedagogickou v Ústí nad Labem, obor český jazyk společenské vědy. Takže budoucí paní učitelka? Paní profesorka. Pardon, paní profesorko. Studuji jazykovou školu v Praze a jako modelka pracuji v Německu, v Paříži, všude možná. Vaše nejoblíbenější zájmy a koníčky? Já, mezi moje největší zájmy patří asi móda, všechno, co s tím souvisí. Dobrý večer, máte číslo 3. Že? A chtěl jsem se zeptat, já znovu prozradím, že dívky si šaty pro tuto disciplínu vybírají sami. Úmyslně jste si vybrala právě tyto šaty, mají dnes večer premiéru, nebo jste někdy slavila s těmito šaty úspěch? Mají premiéru. Skutečně? Tak já takhle uhnu, aby porota opravdu dobře viděla. Co vy nejraději děláte? Ráda tancuju, plavu, jezdím na kole a i šiju na sebe. Co děláte, šijete na sebe? I tento kostýmek je z vaší dílny? Ano. Já si myslím, že se to povedlo. I dnes večer má premiéru. Ano. Já opět uhnu, teď kvůli šatům, krásné postavě, ale také kvůli takovému znamení. Můžu vás požádat o to, co se vám tady šplhá po rameni? Po rameni se mi šplhá tygr. Tygr. Odkud je ten tygr? Z Indie? Ne, je z Pardubic od soukromého umělce. Já vám za všechny dívky děkuji. Dovolte mi tady, abych jako první k volné disciplíně pozval dívku s číslem 12. A hned na začátku se trošku zahřejeme. Uvidíme aerobik v podání Moniky Petříkové ze Světlé nad Sázavou.
Obst die Leisen und dem Eisenbahn verkehrt. Nun, wie mag die Insel heißen? Ringsherum ist schöner Strand. Jeder sollte einmal reisen in das schöne Lummerland. Tom selským údolí byla fidlovačka, na ní s ševcem z Podolí tancovala kaška. Tra-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la, la-la-la-la-la. Měla si vzít krejčího, ale teď ho nechce, poněvadž má lepšího z fidlovačky ševce. Tra-la-la-la, la-la-la-la-la, la-la-la-la-la-la. She talks, she crawls on her belly like a reptile. Just one thin dime, one tenth of a dollar. Step right up, folks. I went and bought myself a ticket. I sat down in the very first row. They pulled the curtain up and when they turned the spotlight way down low. Beránka. Tak jsem tedy kreslil. Díval se pozorně a potom řekl, ne, ten už je moc nemocný, udělej mi jiného. Nakreslil jsem tuhle kresbu. Můj přítel se mile schovývavě usmál, ale podívej se, to není beránek, to je beran, má rohy. Tak jsem kresbu znovu předělal. Už se blížíme do finále, teď nalévá tak tequilu, co bude
zlatou třešínkou tohoto nápoje? Bohužel jenom matonka. Takže poslední ingredienci, to je matonio kyselka, šup a žár slunce je na světě. Prosím, potlesk pro vás. Úžasné. To bylo vystoupení dívky číslem 1 Martiny Tkáčové z Pardubic. Promenáda v plavkách. Dámy, prosím. We'll be right back.
před samotným finále, jaké máte pocit? No, mé pocity jsou asi takové, že to bylo náročné, ale teď už jsem docela klidná. Teď už je to úplně skvělý, teď už jako tréma odpadla. Teď už se cítím skvěle. Skvěle. A i vy máte nějakou favoritku? Sledovala jste svoje konkurentky? Kdo pak se vám líbil? Třeba kdo vás zaujal? Mám, ale mám jich víc, protože některá se mi líbí tím, jak je sympatická, některá postavou a některá obličejem. Ale nejvíc si rozumím za tou tady vedle, tak možná snad tu. Teď jsem to tady právě říkala, že je tady náchod. Oh, tak je to těžký, samozřejmě tam některý mý koně jsou, ale typovat nebudu. Teď už se to za minutu dozvíme, tak typovat nebudu. Jenom se zeptám, jak probíhala soutěž dnes. Myslím si, že nikde v žádném krajském kole to nebylo jednoduché. Není to nikde jednoduché, protože porota musí vybrat z těch 12 dívek pouze 4 z nich, jedna postupuje přímo do českého finále a 3 do neveřejné baráže, takže není vůbec jednoduché říct, která bude ta první a které budou další 3 a prostě na některou se nedostane a to je vždycky strašně smutný, když je potřeba říct tolika půvabným dívkám dále už ne. Já vám děkuji, už nebudeme déle napínat diváky, ale samozřejmě hlavně všech 12 dívek. Já vás požádám, abyste se mnou dekoroval a vyhlašoval samozřejmě vítězky a teď už slibuji opravdu naposledy zvu všech 12 soutěžících na jeviště. My vás vítáme potleskem. Přichází všech 12 adeptek nejenom na titul Miss krajského kola pro východní Čechy, Miss České republiky 98, ale také adeptky na semifinále a na titul Miss Bohemia 98. Takže já vás požádám, pane režisére, abyste vyhlásil jméno a číslo dívky, která dnes večer obsadila místo 4. a bude moci bojovat o titul Miss Bohemia 98. 4. místo a postupující do neveřejného výběru je dívka s číslem 5, Věra Štefánková. Dívka s číslem 5, Věra Štefánková. 22-letá modelka a studentka ze Zbožice obsadila dnes večer místo 4. A já prozradím, že květiny dívce na 4. místě předal předseda poroty pan Jiří Adamec. 3. místo a 2. vícemis se stává dívka s číslem 11, Naděžda Římalová. Ano, je to tak, dívka s číslem 11, Naděžda Římalová, 21-letá servírka z Kopydlna, získala 3. místo a titul 2. vícemis na krajském kole Miss České republiky 1998. Šerpu a samozřejmě i korunku, kterou věnovala do soutěže akciová společnost Mošna, a také květinu od firmy Florex předává předseda poroty pan režisér Jiří Adamec. Líbat nesmí. A nyní prosím, pane předsedo odborné poroty, abyste vyhlásil jméno dívky, která obsadila místo 2. 2. místo a vícemis se stává dívka s číslem 1, Martina Tkáčová. 21-letá modelka z Pardubic. Dívka s číslem 1, Martina Tkáčová, získala titul vícemis na krajském kole východočeského kraje na Miss České republiky 1998. Opět s rukou předsedy odborné poroty pana režiséra Jiřího Adamce získává šerpu, ale také korunku od akciové společnosti Mošna a samozřejmě i krásnou kytici od firmy Florex Náchod. Vítězkou dnešního krajského kola se stává... 1. místo a Miss východní Čechy se stává dívka s číslem 12, Monika Petříková. 18-letá studentka ze Světlé nad Sázavou. Dívka s číslem 12, Monika Petříková, získala titul Miss východní Čechy 1998.
To dokazuje také šerpa, kterou dekoruje vítězku režisér Jiří Adamec, předseda odborné poroty. Nemůže samozřejmě chybět ani korunka od akciové společnosti Mošna a samozřejmě i gratulace. Květiny předá zástupce generálního sponzora firmy Margaret Astor, slečna Renata Lisá. Miss východní Čechy na Miss České republiky, dívka season 12, to je Monika Petříková. Já požádám vítězky o závěrečnou promenádu, o závěrečné defilé. A poděkuji jim za ohromné výkony. Popřeji vám za vás za všechny, aby měli všechny hodně štěstí v dalších kolech, ale také samozřejmě i v soukromém životě. Milé dívky, byli jste báječné, hodně štěstí. Generálními sponzory soutěže o nejkrásnější dívku České republiky jsou tyto firmy Vela, Margaret Astor a časopis Flair.